Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A vítám vás u videa ze hry Hogwarts Legacy. Pokud sledujete můj kanál pravidelně, víte, že tuhle tu hru jsem celou prošel na streamech. Tak jde vidět, že mám postavu level 39, to znamená, že tu hru mám téměř na 100% momentálně, když natáčím tohle video. Ale založil jsem si ještě jednu postavu, tady Zuzanu Werner, která má tady sice oblečení z Miozelu, ale my půjdeme do Nebelvíru. Pro každou jednotlivou kolej totiž existuje jeden speciální quest v průběhu téhle hry. A já jsem si říkal, že by vůbec nebylo špatné udělat to tak, abychom si každý ten quest natočili v podobě videa. A jestli chcete vidět další takovýhle speciální quest, tak dejte u tohohle videa prosím aspoň 1000 lajků, ať mám nějakou drobnou motivaci. A co nás dneska čeká, je teda to, že tady v té nebelvírské podobě, abyste mi věřili, že je to opravdu tenhle quest, půjdeme vyrazit za skoro bezhlavým Nickem, který s námi chce mluvit a je otázkou, co teda chce. Tak, chlapec Zus je ve velké síni, to vypadá, nebo teda v přední. Samozřejmě, že si s vámi rád promluvím, pane Nikolasi. You wanted to see me, sir? Yes, Sir Nicholas de Mimsey Porpington, at your service. Nice to meet you, Sir Nicholas. I know about the book you found and its missing pages. I may be able to help. Follow me, if you will. It's not too far. Dobře, tak máme teda hledat stránky do knihy, která hraje roli v tomhle příběhu. Což vlastně asi je úkolem po každé, akorát ten úkol probíhá trochu jinak. Takže jsem zvědavý, jak to bude provedené tady. Já jsem už tu hru celou dohrál v podobě Havraspáru. To znamená, že to, co vlastně tady budu dělat... Dobře. Je něco, co už jsem tehdy dělal, akorát říkám, má to vždycky jinou podobu. Dobře, dobře, rád vám v průběhu toho nějakým způsobem pomůžu. Ano, chce něco pomoct a na oplátku nám to jako dá ty stránky. Aha, tak on chce, abychom zašli do kuchyní a přinesli mu zkažené maso. Což určitě víte, pokud znáte Harryho Pottera podrobně, proč. A Nick to vlastně teďka řekl. No proč já? No, on to jako duch nemůže samozřejmě vzít do rukou. Je to jednoduché, skoro bezhlavý Nick totiž v Harry Potterově dvojice měl oslavu úmrtí. Dobře, dobře, dobře. Tak on tam... Už tichučko, já to chci dokumentovat. Ano, polechtat hrušku. Dobře, dobře. On to vlastně popisuje, že chce jako cítit tu vůni, nebo nevím, jestli se dá říct vůni toho zkaženého masa, aby vlastně si připomněl, jak to jídlo vůbec chutná, což bylo právě řečeno i ve dvojice v rámci oslavy úmrtí. No ale my můžeme teď polechtat hruštičku, která nás pustí dovnitř do kuchyní, které se nachází pod velkou síní a je plná domácích skřítků. A student in the kitchen. Students. What could they want? Delicious food and found themselves a bit peckish, likely. Ti to krásně komentují, to naše pohybování se tady po této lokaci. No, kde bychom tady mohli najít něco zkaženého? Zatím jsme našli jenom hromadu hrníčků, které asi pocházejí i z hodin jasnovědectví, no a teď už asi nebudou znova. Tady máme domečky, ve kterých nám tady skřídci žijou. Ale kde pak máme to zkažené maso? A tady. Už ho máme. Co to je za skřeta? Fínky se jmenuje. Hnedka se nám nabízí, že by nám dala kotlové koláčky, pumpkin pasty jsou dýňové paštičky, tak. Ano, poslal nás skoro bezhlavý Nick, je to tak. Supposes Nick's tired of loitering about,
Ano, ona vlastně řekla to, co jsem říkal já, že on prostě Nick si chce připomenout chuť jídla, tak můžeme si aspoň zeptat, jestli jí tady nevadí studenti tady v tomhletom místě, jestli tady vůbec, my bychom tam neměli být, tak je otázkou, co nám řekne. Is it all right for students to wander into the kitchens? Well, since you asked, students are... Jak jsem říkal, nemáme tam být. But Finky doesn't mind. There's nothing that lifts Finky's spirits more than the company of students. Tak jak jsme slyšeli, tak jí to vůbec nevadí, je ráda, když přijde nějaký student na návštěvu a dokonce nás vyzvala, aby jsme přišli ještě někdy, dobře. Jako nesmíte si brát některé jídla? Are you restricted to certain foods? Jo takhle, co nesmíte vařit? Většinu jim nechala teda receptu Helga z Mrzimoru. Dobře, takže můžou nám připravovat vlastně jakékoliv jídlo se jim zlíbí. Do you and the other house elves conjure the food served in the Great Hall? Goodness no. Not even house elves can conjure food out of thin air. A teď se ptají na to, co bylo i v Harry Potterovi. Jestli můžou vyčarovat to jídlo z ničeho, což nejde. Je to jeden z pěti základních principů Gampova zákona o přeměňování. A ona opakuje to, co říkala Hermiona Ronovi, že ho můžete zvětšit jeho objem, přivolat ho a tak dále, ale vytvořit ne, ale je pravda, že nám ho krásně pošlu jenom na těch stolech nahoru, jak nám říkala tato skřítka Finky a my jí děkujeme. Budeme pozdravovat Nika od Finky. Niku, mám pro tebe, co jsi chtěl. Doufám, že ti to bude, chtěl jsem říct chutnat, ale spíš vonět. No trouble, I take it. Not at all. Finky sends her regards, along with the rotten roast beef. Ah, glad to hear it. Kind elf, Finky. Now, let's get that beef to Sir Patrick Delaney Podmore, and you'll be one step closer to finding those pages. Máme to zanést Sirovi Patrikovi, který také byl na té oslavě úmrtí. Je to bezhlavý jezdec. A teď pořádá bezhlavý lov. Headless activities? Yes, you'll see. Anyway, I don't know how, but a member of that hunt, Richard Jackdaw, had the pages. Člen toho honu měl ty stránky předtím. Us to engage with the hunt and speak to Jackdaw. Shall we? Dobře, tak zeptáme se, jestli je to nebezpečné. Oh, the headless hunt wouldn't hurt a fly, let alone a student. Just a group of fun-loving headless... Jen skupinka bezhlavých duchů, dobře. Nic nebezpečného. Co budu dělat, když se tam dostaneme? Allow me to do the talking. They can be a rather supercilious lot. I'm certain they'll be welcoming to you, however. In no small part due to the rotten roast beef you will come bearing. Dobře, takže by nás měli jen přivítat, duchové s námi budou úplně OK. A tak se zeptám, že teda jako to maso, které jsme tam šli, to smrdlavé, zelené, hnusné přinést, tak ono nebylo ani pro tebe, jako jo. Jo takhle, on se chce dostat na ten hon bezhlavých, on bezhlavý není, takže on potřebuje to maso, aby se tam vůbec dostal. Dobře, dobře. I'd like to meet Sir Patrick myself. Dobře, tak jdeme za Sirem Patrickem. A prý toho nebudeme litovat, tak to jsem rád, že alespoň tohle jsme se dozvěděli, že se nám to vyplatí. Jak už jsem říkal, tenhle quest vlastně je povinný z toho důvodu, že vy vlastně ty stránky potřebujete, abyste mohli pokračovat dál v tom příběhu. Jestli si to dobře pamatuju, tak v té mojí verzi jsem já jenom našel mrtvolu toho Jackdawa, kterého my tady chceme najít. Jen si hážou s tím jeho hlavou. Tak
Do they always talk to you like that? All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win him over. Don't forget why I'm... Takže on se staletí bude snažit pořád na ten bezhlavý hon dostat a stejně nevím, jestli mu to teď vyjde, teda. Jak tam ty mouchy kolem toho létají. Tohle je? Tohle je Sir Patrick Delaney Portman. Then this party would be complete. How about the next best thing, Sir Patrick? Ah, Sir Nicholas. And a student. Who let you in? We brought you a gift. Přinesli jsme krásný... Tyjo, to je ještě snad už splesnivěle. What do you really want? As if I need to ask. It's Richard Jackdaw. Where can we find him? May we speak to him? Jackdaw, eh? Why, here he is now. What a shame. Without his head. I bet you've always... Jak si z něho ještě dělá srandu, že chudák nik neví, jaké to je létat bez hlavy. Sir, you jest. It's bound to be around here somewhere. Probably being used in a game. If you find it... I give you my permission to speak with him, my young mortal. It's the least I can do for you for bringing this putrescent gift. Je nadšený z toho našeho dárečku, to jsem rád. Sir, there's another matter I wish to discuss with you, if I may. Tut-tut, Sir Nicholas. How many times do I have to tell you? Our entry requirements are quite clear. But, sir, I... We aren't the headless except for a little bit of tendon hunt, after all. Now please, follow me and I shall help you find your... Takže mu to nepomohlo a stejně ho z bezhlavého honu vyhodili. Kousek kůže rozhodl. Perhaps your luck with these chaps will be better than mine. Tak jemu to nevyšlo, tak doufejme, že aspoň my dokončíme tenhle ten úkol v pohodě, protože Jackdaw je tady pravděpodobně. Ne, není to on, je to jiný dušík, dobře. Máme najít Headless Hunt's Game, tak vidíme kde. Ale duchů je tady požehnaně. Aha, ono mě to vede oběma stranama. Projdu, když ním projdu, tak postava na to nějak nereaguje, přestože by nám měla být zimenka. Tohle už Nick odplouvá smutný pryč. Hello again. Can you help me? Ah, Sir Nicholas's young friend. Has he abandoned you? Ano, opustil mě, protože jste ho tu nechtěli. I need to speak to Richard Jackdaw. Sir Patrick said his head might be around here somewhere. Indeed it might be. It is a bit unorthodox to include a mortal. Všichni jsou strašně zaskočení tím, že tady je někdo živý, jako. Oh, why not? You can speak with Jackdaw if you can find his head amongst these pumpkins. Dobře, tak můžeme si promluvit s Jackem, když najdeme jeho hlavu, protože ji má v některé z těch dýní, dobře. Dobře, hra nekončí, dokud ho nenajdeme pětkrát. No, jednou jsme ho našli. Aha, tady nám Revelio i pomůže, vidíme, že... Když... On někam zmizí s tou hlavou, tak vždycky ta daná dýně je modře světelkující. Vypadá to, že i někde nahoru by možná to mohlo být, ale nevím. A ne, tady to je. Uvidíme, když ho budeme sledovat, jestli nás zavede přímo k té dýni, do které se jako dostane. Tak je to jedna z těchto tří pravděpodobně. Nebo ne? Aha ne, jak to? Oni jsou to tyhle ty dvě, jo? Jak to můžou být dvě současně? Nemůžou. Je tady. Poslední schovka, kamaráde. Co ty na mě čumíš? A je to tady ta krajní. Myslím, že jsem vyhrál, co? Dobře, tak jsem vyhrál po právu a už si můžeme promluvit s tím duchem. Nazdar, Jacku. Nicely done. To je vtipně, jak mluvíš.
You're not a member of the Headless Hunt. No, jak bych mohl být? No, mohla být. You might know the location of some pages I'm looking for. Merlin's beard. I know precisely the ones you mean. I pinched them from Peeves. On je ukradl Protiovi, to si pamatuju z toho mého prvního průchodu. Led me to my demise. I was not ready for what awaited me in that cave. The pages are likely still moldering away with my remains. Quite a final adventure, I must confess. The pages are why you lost your head. And I must visit a cave. Dobře, tak ona je to tak, jak to bylo v té původní verzi. You'd think a decapitated ghost would get used to the word corpse. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to go. I need those pages. So I suppose I'd better meet you. Dobře, a tímhle to vlastně končí, že tímhle se nám odemkne ta možnost si dojít pro ty stránky a to už je zase všechno dál v tom příběhu. Ale my jsme chtěli splnit tenhle ten pro skoro bezhlavého Nika, což se mi povedlo. A jsem rád, že se to povedlo takhle pěkně. Já musím říct, že tenhle ten quest pro skoro bezhlavého Nika byl asi lepší než ten, který já jsem měl ve verzi Havraspárské. Doufám, že zmiozelská verze bude také zajímavá a na tu bychom se podívali příště, pokud dáme u tohohle videa 1000 lajků. Já doufám, že se vám dnešní video z Hogwarts Legacy líbilo, pokud jo, tak samozřejmě kromě lajku můžete dát i odběr tomuhle kanálu tady dole pod videem a budu doufat, že se uvidíme u dalšího takovéhle videa z Hogwarts Legacy anebo u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.